OK, tak hello, vítejte na ostrově Gozo. Tahle ta série videí bude z Malorky a my začínáme právě na tomhle ostrově. Hnedka po příletu jsme sem na katamaránu připluli a začínáme první 3 nebo 4 dny tady a zbytek potom strávíme na hlavním ostrově v Maltě. Čeká nás tady toho fakt spousta, takže já jsem celkem dost nadšenej. Dneska je 2.12. a je tady krásných 20 stupňů. Takže uvidíme, jestli bude nějaká koupačka, jestli budou nějaký další sporty. Velmi se těším, je tu fakt dobře, fakt teplíčko. A potom, co v Česku už sněžilo, tak je tohle skvělá změna. Takže doufám, že se těšíte na tyhle videjka. Doufám, že to bude stát za to. Užijte si. Jo, co to tady je v parku? Kdo to je? Kdo to je? On se nechce zaostřit. Škoda. Tak přátelé, vítejte na Maltě. Konečně můžeme si tady něco ukázat. A to, že jsme tady v prosinci, znamená, že je tady přehnaný vánoční stromek, fakt topovej. Co je tady dál, tak za mnou je tady hnedka nějaká budova parlamentu. A všechno to tady vypadá úplně topově, jakože fakt 10 z 10. Takhle vám to tady ukážu. Nějaký jako náměstíčko, kde jsme vešli a ty budovy, co jim je, jsou fakt úplně přehnaný. Doufám, že se úplně přehnaný, úplně krásný. Jdeme to tady trochu projít, než pojedeme lodí na druhý ostrov. Nestíhám úplně koukat na to všechno, co tady je. Tak tady hnedka vedle kostelíku je další totální přehnaná stavba a je to obydlí pana prime ministra. Lidé tady policajti, jsme možná viděli přijíždět, protože tam bylo auto, co mělo místo SPZ jenom ten jejich znak a vypadalo to, že ho jako dosti hlídají, takže možná jsme tady viděli místního prime ministra, ale je to fajn, všude tady mají vlajky, je tady strašně hezky. A jak to jsou ty Vánoce a je to prostě 20 stupňů, tak to všechno působí tak jako nějak jinak, zvláštně, ale prostě příjemně. Jdem pod nějakým barákem, tak je tady prostě vstup do podzemí. Pohodička, lambádička, trošku scary, ale jinak dobrý, no. Tak zdravíčko, přátelé. My jsme teď právě tady v půjčovně aut a Majo Car Hire a je to tady mega zvláštní, ale půjčili jsme si tady nějaký Citroën C3 nebo něco takového. Ale zatím musím hodnotit, že to tady vypadá fakt jakoby dost dobře, je tady mega hezky, mega teploučko. A koupili jsme si to auto, půjčili jsme si to auto asi na 3 dny s tím, že nás to vyšlo jako 120 eur, což je asi nějaký necelý 3000, takže za mě dost dobrý. Zatím jsme se jezdili nějakýma autobuskama a vším takovým. Autobusky stály tak kolem 2 eur. A pak jsme se měli ještě lodí a loď nás vycházela asi na nějakých 7,5 na osobu, takže taky dohromady stála třeba 40. Takže zatím jsme celkem spokojení, za chviličku půjdeme na ubytko, takže vám ukážu, jak bude vypadat náš obří byt a pak se ještě pojedeme dneska někam podívat, takže dnešní den je fakt nekonečný, je teprve 13:30 a ještě prostě do toho, než zapadne, tak máme několik hodin, takže jsem zvědavý, co tady všechno ještě uvidíme. Dneska je úterý a my tu budeme až do pátku. To znamená, že toho stihneme na tom ostrově fakt hodně a mělo by se to stihnout snad celý. Co jsem tady ještě vám chtěl ukázat a co tady ještě jde vidět, tak je tady ta krásná nějaká katedrála na kopci, do které se určitě půjdeme taky podívat. Vždycky tam vleje ta maltéská vlajka a celkově všechny ty domečky, zrovna tady to ne, to je nějaká škola. Ale celkově všechny ty domečky jsou tady takový žlutý, hezký, prostě místní, no, má to takový vlastní vibe, takže
Já jdu rychle ještě do půjčovny, vyzvednout to auto, ať se můžeme posouvat dále. Tak ok, jsme tady na Calypso Cave. Tady jsou nějaký propadlý schodečky, ale wow, výhled, co tady máme, ten je, přátelé, teda exkrementní. Opravdu krásná pláž, dost tady fouká a ten ostrůvek a ty jeho části jsou fakt jako krásný. Jsou fakt jako krásný, i ty útesy, které jsme tady viděli, když jsme sem jeli, tak jsou jako fakt dost hezký. A tady asi někde dole je to všechno podepřené, ono se to možná trošku hroutí, takže moc tady asi nebudeme jako dlouho. Spíš jsme se fakt jenom vám tady chtěli ukázat ten výhled a všechny ty malý políčka, které tady jako všude jsou. Takže místo Calypso Cave začíná se asi hroutit. Vypadá to, že tady ty spadaný kameny, co jsou, tak jsou někde spod náma, takže půjdeme rychle pryč. I tenhle dům vypadá, že není úplně tektonicky stabilní, takže já se pomalu vrátím zpátky. Ale tenhle výhled, ještě i tamhle s tou cavekou, vypadá fakt moc hezky. A my ještě ale za chvíli pojedeme asi až na tohle místo, aby jsme se mohli jít koupat, aspoň zkusit vodu, v případě si vyjít k té skále, která je tam na vrchu kopce, takže za chviličku se vidíme ještě na dalším místě. Tak přátelé, my jsme teď na cestě z Calypso Cave právě na tuhle pláž. Je to, myslím, že to je nějaký Ramsar Bay a má to tady vlastně celý jako spojitost s Odinem a s Homerovou epochou a my jsme vlastně byli tady někde nahoře na té vyhlídce. Ale co mě hodně zaujalo, kam se jdeme podívat, je tenhle opuštěný komplex, takže jdeme rychle na nějakou prozkoumávačku téhle opuštěné vily. Co se tady asi stalo a proč jsou tyhle objekty dva opuštěný a schátralý, je to, že vlastně ta Calypso Cave, nebo ta výhled z toho vypadá, že se tam jako začaly trhat kameny a padat na tuhle stranu. To znamená, není to tady asi tektonicky jako úplně stabilní, aby tu ty domy mohly být. I některé ty zdi jsou trošku potrhaný, ale to všechno zjistíme, na to všechno se jdeme podívat, takže jdem to tu hezky prozkoumat. Tak je to celkem dost hezky zbombený a vedla k tomu jako hezká příjezdová cesta, která je teď taky celkem potrhaná a rozbitá. A vidíte, že ty zdi, které tu jsou, tak přes ně jde normálně i trošku vidět. Takže pozor na to, ale jinak vypadá, že to bylo jako ready na to tu bydlet, tak já to možná vezmu z téhle strany, ať se tady pak vrátím a ať vidíme ten výhled, protože jako vila to měla být určitě obrovská. Už tu měli i palmy připravený, všechno. Takže pojďme mrknout i dovnitř. OK, tak tohle možná neměla být teda vila, ale spíš asi nějaký hotel, protože tady vypadá, že je nějaká recepce, schody dolů a dost hezky zbombený místa. Přemýšlím, jestli se to normálně dá jít i nahoru. To vypadá, že asi jo. OK. Přemýšlím, jestli to jako měla být nějaká vila, ale ty výhledy odsud jsou jako krásný a vlastně by to za mě i dávalo smysl. Tady dokonce i nějaká koupelna, kde vanu asi nechali. Vypadá to, že je tady toho dost, co tady lidi nanosili. A taky je tady hodně těch původních kamenů. A tady tyhle nové věci vypadají upřímně moc hezky.
Tak ještě můžeme nakouknout tady za recepci. Jasný, takovýhle jenom menší pokojíček. OK, a teď by se teda šlo asi dolů. Tím, že schody jsou už trošku nabouchaný, že to tady asi někdo trošku začal rozbíjet. Tyjo, je to obří, je to fakt obří. A některé ty části jsou tady fakt celkem jako iskery, no. Tam je další nějaká koupelna, možná to mělo být jako nějaký bytový komplex nebo něco takového. Někdo asi rozdělával oheň, tady zase ten krásný výhled na tu pláž. Tady jsou další schody dolů. Tak to tady pojďme dolů hezky celý projít. OK. A vidím, tady jsou nějaký záchody, to znamená, jo, tohle by asi spíš nějaká jako část hotelu, podle mě. Wow. Tak to je fucking crazy, man. Tak tohle je mega crazy. Strop vypadá neporušeně. A tenhle prostor jako absolutně nevím, co měl být. Ale je jako dost šílený. Tady vypadá, že se zřítila ta klemba jedna. Těch šutrů je tady celkem dost. A tady asi měl být nějaký bazén, dokonce i. A další věci. Jinak ty klemby vypadají všechny celkem v pohodě a neporušeně. Takže to není zase tak hrozný, jak by se dalo říct. No a tady je teda ten nádherný výhled, no, který by tady z té určitě nějaký restaurace. Nebo něčeho takového byl. Wow. Wow, jsem fakt ohromen. Tady ještě zvenku můžeme vidět, jak ten komplex je jako fakt obří. A já se z něho ještě nějak musím vymotat zpátky. Koukal jsem, kudy by se tady šlo nějak jít, ale žádný jako místo, který by to tudy šlo skipnout, tak tady úplně není. To znamená, musíme vyjít, kudy jsme přišli. Takže pojďme se tady pomaličku vrátit. To byl asi nějaký grill nebo něco takového to vypadá. Tady možná měli grillovat nějaký masa a další věci. Tady ta zeď je fakt jako topová. A já tady teda musím vyjít nahoru vlastně k té recepci, jestli se nemýlím. A vrátit se na to nádvoří, na kterém jsme začínali. A zkusit ještě mrknout tady do té druhé části. Ta už vypadá, že je teda trošku menší. Tady tu jsme celou prošli. A tady ta vypadá, že už nebude tak velká. Wow, ale tyho zbombená je fakt jako krásně. Tohle je fakt v topu. OK, a tady to vypadá, že je zase nějaká asi umývárna? Nebo něco takového. OK, a tady vypadá, že asi byla nějaká umývárna. Nebo něco takového. Tady jsou nějaký pochybný schody dolů. A tady už vypadá, že se to nějak jinak projít nedá. Jo, tudy a akorát ven, OK, takže absolutně nevím, co mohlo být jako tohle za prostory. Fakt takové hodně specifický a hodně zvláštní. A tady už je výlez ven, takže... A jo, poslední záchody, které tady asi někde byly. OK, tak to je asi všechno z prozkoumávačky. Tady taky vidíme ty díry v té stěně. Tak já jdu dohnat ostatní na pláž, mrknout, jak to tam vypadá, jak to tam je. A
ozvu se vám z pláže. Já doufám, že se vám tady ta prozkoumávačka líbila, protože je to extrémní. Tady jde vidět, že ta podlaha je úplně propadlá. Je to fakt tady hodně z kopce. A nevím, jak moc je to úplně bezpečný, jestli bych vám jako radil sem nějak chodit, či ne. Ale je to fakt jako dost zajímavý. A upřímně mi to přijde fakt jako dost hustý. Takže já utíkám na pláž a tam se vidíme. Tady na té cestě, když se blížím k té pláži, tak jde ještě dost vidět, že ta eroze půdy je tady celkem dost velká. A vypadá to, že ta zemina je tady taková až jílovitá. Jo, ale tady se ta voda jako zahlubuje fakt dost. A možná proto to sebou právě jako strhává. A možná proto to sebou právě strhává ty kameny. Protože vypadá to, že jako té zeminy se tady valí celkem dost a vypadá to, že i jako zapršet tady umí dost, takže to je celkem dost překvapující. Má jak je pršet během zítřka a i pozítřka, ale uvidíme, jak moc jako déšť oni to tady mají a co si pod tím můžeme představit. Tady už je to ranec hluboký. A uvidíme, co jako oni si představují pod pojmem déšť a jak hrozný to bude. A doufám, že nám tak nepřekazí plány objevovat tady tenhle Gozo Island. Páni, tohle je asi nejoranžovější pláž, kterou jsem kdy viděl. Doufám, že vidíte ty barvy, že je taková fakt jakoby žlutá, až fakt hodně do oranžová. Co mě zaujalo tady, je ale tahle ta šedá část. A jak jsem říkal, že je to tady hodně jílovitý, tak tohle právě všechno je ten usazený jíl, který když teče, tak se právě jako pomaličku vlévá do toho moře. A je tam právě napsaná cedule, že když je mokro, tak je to extra kluský. Jíl právě jako to vlhko absorbuje, ale moc jako nepropouští, takže je to dost vozivý. Jelikož nevím, kdy tady pršelo, tak doufám, že se na tom nezabiju, takže jdem to zkusit. Jako cesta není 50 z 10, upřímně, co si budem, je to tady takový jako fakt dost na hovno. Ale musíme to nějak fitnout. Spíš asi vypadá, že to bude spíš taková sebíhačka. Jo, ale tady už to vypadá v pohodě. A dobrý, mokrý to moc není, doufám. Nebo jako jakhle. Ještě jsem si nedal, takže snad to mokrý moc není. Ne, dobrý, je to v pohodě. Je to v pohodě. No, je to úplně suchý, úplně tvrdý. A tady se na to nalepuje ten krásný oranžový píseček. A jsou tady teda i nějaký kameny, koukám hnedka přede mnou. Ale to je asi tady z té jílové části. Slippery surface. Jo, že tady z té části je to asi kamenitý a jílový. Vypadá to, že ten jíl, co tady fakt jako přechází do tvrdýho kamene a asi teď je odliv, protože je to tady hodně zelený ty kameny. Takže tady asi normálně bývá trochu víc vody. A je tady totálně přehnaný hrad. Oh shit. A když říkám totálně přehnaný, tak myslím, že je totálně přehnaný. Tady se někdo hodně snažil. Dost dobrý. První maltéský hrad. Mám teda celkem rýmu, ale přijde mi, že to moře tady ani moc nesmrdí. A vypadá to fakt krásně. OK, tak na co si tu jenom dát pozor na pláži. Je tady fakt asi hodně málo vody a jsou tu dost silný proudy. Takže pozor na to. Vypadá to, že ta voda se tady asi dost hýbe.
A k té jeskyni vypadá, že se nakonec asi nedostaneme, ale vypadá, že nějací lidi tam jsou. Ale začíná nám pomaličku sluníčko zapadat, už je celkem jako dost nízko. A řekl bych, že za nějakých jako pár chvil, za nějakou půl hodinku, už by tady jako mohlo být normálně i po západu a byla by to dost velká zima. Teď si jenom všímám ještě tady tahle celé stěny skalní, ta taky vypadá, že se celá jako pomaličku zhroutila a taky je celá jílovitá. Takže je to tady fakt hodně o tom jídlu. Je to zajímavý, že každý ten ostrov, co tady jako je, tak je vlastně úplně jiný. A tady tyhle zvláštnosti je hezky odlišují a je to jako super. Za mě je to fakt skvělý. Jo, i ten písek prostě, jak je tady fakt jako oranžový. A je to úplně jiná barva, než jsem se jako dokázal takhle představit. Vždycky byl takový žlutý, tady je fakt až do toho oranžova, což je jako fakt hezký, za mě skvělý. Jo, kočičky. Těch je tu spoustu. Tak OK, přátelé, já vás zdravím. A já vám chci ukázat naše přehnané ubytování, které tady máme i s naším krásným výhledem. Já jsem vychytal tenhle pokoj, který má prostě tohle krásné francouzské okno s výhledem. A má dokonce i, což je jako nepochopitelný, má vlastní koupelnu. Co tady máme dál je další pokoj. Prostě full dvoulůžkový pokoj. A co tu máme k němu? Počkat. K němu tu máme, oh shit, další koupelnu. A to ještě není všechno. Máme tady krásný obří. A jako z nás bylo 6. Tak je to další přehnaný pokoj dvoulůžkový s solo koupelnou, otevřenou sprchou. A ještě tu poslední místnost, která tady je, tak je dokonce i pračka se sušičkou, takže v tomhle ubytku je opravdu všechno. Pak přehnaný odkaz máte v popisku pro 6-5 lidí. V tuhle dobu skvělý.